Dneska tady máme extrémně náročnou přestavbu Manchesteru City, hoši, a nemůžeme prohrát. Máme tento krásný manča v Manchesteru City, všichni ho dobře známe, a k tomu máme ještě 300 milionů eur do rozpočtu, ale to není vše. Každá prohra se bude rovnat trest, takže jakýkoliv zápas prohrajem, budeme točit na této ruletě smrti, která má milion negativních, bráško, možností, které oslabí náš tým. My se snažíme hned v první sezóně vyhrát Premier League a vyhrát Ligu mistrů, ale toto kolo nám to bude extrémně stěžovat. Dejte ruce like a odběr, napiš do komentářů, co natočím příště, a my jdeme na to. Udělal jsem z toho týmečku základní sestavu, která vypadá následovně, a rozhodně potřebujeme nějaké posily, protože obávám se, že nám ti hráči budou mizet, ty vole, úplně neuvěřitelným způsobem, když budeme prohrávat, a nevěřím, že bychom dokázali s tímto týmem hrát celou Premier League a Ligu mistrů bez jediné prohry. To si myslím, že je totálně unreal, takže musíme to zkusit. Máme tady určitě potřebu nákupu levého beka. Joško Guardiola prostě není to jeho výchozí pozice, a potom Volkra, kterému už je 33 let. Takže to investuju velké peníze do těchto dvou posil. První posilou za bezmála 100 milionů eur je Francouz Theo Hernandez. Koupili jsme ho z AC Milan, má 85 rating a docela solidní potenciál. Nezapomínejte, že jsme v Manchesteru City, máme tady extrémně těžké podmínky, že nemůžeme nic prohrát prakticky, takže musíme nakupovat ty nejlepší hráče a nemáme čas na nějaké mladé talenty. Druhou a nejspíš poslední posilou tohoto léta je Alexander Arnold. Koupili jsme ho z Liverpoolu za 105 milionů eur a věřím, že Volkra nahradí levou zadní. Základní sestavička do další season je tedy hotová, nejspíš, borci, a já budu doufat, že se budou perfektně vylepšovat, ale to zajistí jedině tréninky. Takže jdu nahodit na všechny hráče plány rozvoje, protože jak říkám, to je to gro kariéry, vy mě neustále nevěříte, že jak se mě hráči můžou vylepšit tak brutálně, jak se mě vylepšují, hoši. Když budete každou půl sezonu měnit tady rozestavení tréninku, bráško, a plánu rozvoje, tak vám říkám, že i hráč, který má potenciál 83, tak se dokáže vylepšit na 90 třeba za 5 sezon. Jo? To jsou fakta, hoši, protože tak to je. Máme tady finále FA Community Shieldu proti Arsenalu. Jak dopadne tento zápas, naši hra? Počkej, my jsme to prohráli! Hoši, my jsme to prohráli na penalty 4-3! První zápas sezóny! Takže naše kolečko se otáčí hned na začátek. Tak to jsem trošku nevypočítal. No hej, já si myslím, že jsem poskládal výborný tým. Každopádně, ne, libovolní tři hráči, ne. Libovolní tři hráči ze základu se zranili na jeden měsíc. Bomba. Ještě, že máme srpen, tak ještě nás to úplně, kámo, neohrozí nějak. Nechal jsem zranit Grealishe, Kevina De Bruyna a Alexandra Arnolda a vybral jsem tyto hráče, protože když se podíváte na základ, mám náhradu na tyto pozice. Je to jenom na měsíc na začátek, takže pohoda, a oni budou v září ready a bude to všechno v chillu. Jdeme dál. UEFA Super Cup proti Sevě. Další pohárový zápas, hoši. Já doufám, že to dokážete zvládnout a zvládnete to. Výhra 4-0. Výborně, máme první pohár. A nyní začíná Premier League. První zápas je proti Burnley. Výhra 2-0. Následuje Newcastle. Naše sestavička je rozehrátá a máme výhra 2-1. Výborně. Z konce tabulky nás vyzve Sheffield. A zápas dopadl výhrou 3-1. Hoši, my sbíráme samé 3 body, kámo. Škoda, že na začátek byla ta jedna prohra, ale zatím to vypadá velmi solidně. Nyní doma proti Fulhamu. A zápas dopadl výhra 2-1. Sice nemáme čisté konto, ale jedeme dopředu, jako. Máme září, a to znamená jediné. Grealish, Kevin De Bruyne a Alexander Arnold se uzdravili, takže máme náš základ zase kompletní. Teď nás čeká West Ham venku, což bude podle mě těžký zápas, ale náš tým, podívejte, je totálně ready, ve formě, všichni mají plus jedničku a 3-1 prohra. My jsme to prohráli proti Vezmu. Bráško, ne. Naše kolo hrůzy se opět začalo točit. Minule jsme měli docela lehkou podmínku. Ne, náhodný hráč ze základu. Bráško, ne. Náhodný hráč se zranil na 6 měsíců. O, to už je docela horší. Doufám, že to nebude Haaland hlavně. Náhodný hráč se zraní na půl roku, takže jedeme, hoši. Mám zakryté 3, 2, 1, bum.
Bernardo Silva, ne, toho zrovna bych chtěl, no. Bude následovat zápas Ligy mistrů a Bernardo Silva je bohužel out na půl roku. Trošku pravdivé formaci bude hrát na SOZ a na SOZ dáme tady Alvareze, protože on má jako jednu z alternativních pozic právě SOZ, tak ho tam rovnou dáme. Jo, zatím to není takové, kámo, tak špatné, ale dobré, jedeme dál. Přiblížilo se datum prvního zápasu skupiny G Ligy mistrů, kde máme Lipsko, Sarpsborg a Young Boys. Toto je skupina, kterou by se měli přejet levou zadní. Máme tady zápas proti Sarpsborgu, což kámo nevím ani kde na mapě. Výhra 2-1, bereme 3 body a hlavně nemáme žádnou prohru. V Premier League jsme na 5. místě, i když máme pouze jednu prohru, tak nám to zajišťuje 5. místo, což je docela ultimátní. Liverpool je na 1. a Crystal Palace taky mají 15 bodů, nemají ani jednu prohru za 5 zápasů, tyjo, gratulka pro ně. Teď máme zápas proti Nottinghamu, remíza 1-1, nevadí, už za remízu nic není, ale nemáme 3 body, což je docela problém, jak chci vyhrát tu Premier League. Carabao Cup proti Liverpoolu, mají tam Darwina, Nuneze, bráško, McAllister a další. Ale to nám je jedno, tento zápas si myslím, že bude velmi těžký. Náš tým je vesměs odpočatý a já doufám, že to hlavně zvládnout a oni to zvládli. 2-1 výhra proti Liverpoolu. Teď tady máme Premier League proti Wolves, remíza 1-1. Brašku, já nechci ty jedny body, to je úplně k ničemu jeden bod. Pokračujeme na Ligu mistrů, tentokrát proti Lipsku. Náhra to Openda a prohra 2-1, hoši, další prohra. Hej, teď jsme měli remízy za sebou, teď máme prohru. Naše kolečko se opět muselo roztočit, prosím, něco pohodě, něco v pohodě, prosím, prosím, tvůj útočník, tvůj útočník ze základu dostává minus 3 rating. Náš úžasný Erling Haaland dostal z 92 89, takže hoši, ok, minus 3 ještě jak tak šlo, takže v pohodě. Premier League a zápas proti Arsenálu, výhra 2-1. Premier League proti Brightonu, remíza 2-2, Grealish, Redka, co vám je, jste normální? Teď nás bude čekat Liga mistrů, jsme momentálně v tabulce na druhé příčce a bude hrát proti Young Boys, hej, to Lipsko co nám docela utíká, ale teď máme, Young Boys, oni tam nemají vůbec nikoho známého, takže náš Manchester to dokázal, 1-0 vráško výhra, ale je tam výhra. Toto je souboj derby Manchesteru, remíza 2-2, proč? Je vyhlášení zlatého míče, dámy a pánové, a kdo pak tuto krásnou trofej vyhraje? Pokud to nevyhraje nikdo od nás, tak budem taky losovat, a je to Erling Haaland, dobré hoši, nemusíme losovat na naší ruletě ani teď. Tady máme Erling Haalanda, který si bude přebírat od Kakao. No to není, to je Luis Figo, kámo jenom gratuloval trofej zlatého míče, no natáčej, Ederson, natáčej ho. V této sezóně má za 16 zápasů 10+2, jako jo, já si myslím, že docela v pohodě, akorát, tyhle, klesl mu ten rating, že? Carabao Cup proti Wolves, výhra 3-1. Premier League proti Bournemouthu, 4-0 výhra. Liga mistrů proti Young Boys, 3-0. A teď zápas proti velké Chelsea, borci. Tento mančaft na Chelsea má úplně v pohodě, vám říkám. Haaland se už zpamatoval, už má 90 rating, takže parádička naprostá. Hoši, hrajeme venku, hrajeme na Chelsea, na Stamford Bridge, výhra 2-1. Dobré, nějaký Endrick dával góla pro Chelsea, ale to nás nezajímá, výhra 2-1. Tabulka Premier League, stále 5. místo, 25 bodů, hoši, a první Liverpool, pouze 2 body náskok, to je v pohodě, hoši, to je chill. Meč proti Liverpoolu, remíza 1-1, oni jsou první, jo, každý brembot v pohodě. Liga mistrů proti Lipsku, 1-1 remíza, kámo, ta remíza nevím, jestli nám vůbec stačí, Alvarez měl redku v 67. Po 5 zápasech v té Lize mistrů máme krásné druhé místo, hoši, na to Lipsko jsme neměli, oni prostě nás tam jednou porazili a to byl ten kámen úrazu, nevadí, hoši, nevadí, jedeme dál. Tottenham v Premier League, výhra 2-0, Aston Villa v Premier League, výhra 2-0, opět, hoši, jedem. Konečně jsme se posunuli na třetí příčku, tentokrát je první Arsenal o 4 body, teď tady máme Luton Town, 4-0 výhra, stále hraje skupinu Premier, teda Ligy mistrů proti Sarpsborgu. Sarpsborgu, výhra 2-1, hoši, ty vole, jako co se tady dělo, ty vole, jak jenom 2-1, jak nám mohli dát góla, však nejsou na mapě. Premier League proti Crystal Palace, výhra 3-2, lídr v čistých kontech Ederson, 7 zápasů, pouze 7 zobržení gólu, pěkné. Teď je tady čtvrtfinále Carabao Cupu proti Brentfordu, toto by měla být procházka růžovým sadem, bráško, plných krásných třešní a jablíček. Prohra 3-1? Kámo, my vypadáváme z Carabao Cupu, ty vole, proti Brentfordu?
moje milované zatočeníčko na této krásné barevné ruletě. Tvoji hráči co mají, kámo, ne, vole, ty vole, hej, křipku, ne, nebo tvoji hráči mají hlad a všichni dostávají minus jedna rating, pouze základ, výborně, ano. Kompletní naše sestavička dostala minus jedna rating, jakože moc nás to neovlivnilo, ale není to úplně, bráško, dobrá vlastnost toho manšaftu. Dobře, měli hlad, kámo, už snad dostali rohlíky, ty vole, z paštíků. Teď pro změnu máme Brentford v Premier League, remíza 2-2. My prostě neumíme hrát proti Brentfordu, mě chceš říct? Dobře, kámo, v pohodě, klid, klid. Proti Evertonu výhra 1-0. Proti Sheffieldu výhra 3-0. Třetí kolo FA Cupu proti Millwallu. Tady opět by se to mělo zvládnout naprosto hladce, ale ještě pohárek se nám moc nedaří. 2-1 prohra, ne, v pohárek se nám opravdu nedaří, bráško. Millwall vyřadil Manchester City. Jo, my si zatočíme na tomto krásném kolečku, to ruleta naprosto pestrobarevná, v kasínu naprosto miluju, výborně. Tvůj záložník nebo libovolný hráč ze základu, jasně, libovolný hráč ze základu dostává minus 5 rating, děkujeme, odcházíme. Komu dáme minus 5 rating, hoši, jako minus 5 už udělá z dobrého hráča velmi průměrného. Kámo, Davidko Silva, jak je zraněný, tak dostal, už má 87 rating, kámo, dostává jenom minus ratingy. No, máme tady někoho, bráško, kdo by tady, minus 5 rating je dost, ty vole, na koho to dát? Máme někoho zdvojeného nějakou pozici, jako teoreticky máme, že jo? Kdybychom Stonesovi dali minus 5, tak tady může hrát Joško Guardiol, který má 83. To mě asi dává největší smysl. Stones má tedy pouze už jenom 80 rating a dáváme tam Jošku Guardiola. Pane Stonesi, omlouvám se, ale prostě jsi teď nepoužitelný, jsi nepoužitelný. Premier League zápas proti Newcastlu, výhra 2-1. Máme posledního ledna, poslední den zimního přestupového období. Na účtu máme 93 milionů eur. Tudíž bych to ještě utratil, kámo. Kdyby náhodou nám zmizla nějaká pozice, bráško, tak potřebujeme mít náhradu. A máme náhradu na hrot, bráško. Tam jako ten Doku teoreticky může hrát. Já bych koupil ještě pro jistotu dva nějaké hráče. Já bych koupil jednoho útočníka. Nejspíš, ano, a jednoho záložníka, možná, no spíš možná útočníka, nějakou dobrou, ať radši máme na té střídačce. Je tady Lois Openda, 84 rating, 23 let, 55 milionů, kdyby náhodou jsme se museli zbavit Haalanda, tak je to výborný nákup, žádají až 84 míčů, to zvládnem. Rozšíření kádru proběhlo úspěšně, zaplatili jsme nějakých 75 milionů eur a Openda mladíček je v týmu, protože já se fakt bojím, že po nějaké prohře se zbavíme Haalanda a nemáme útočníka, nemáme hroťáka a tu Ligu mistrů prostě potřebujeme vyhrát, kámo. V jedné sezóně jsme si dali za cíl vyhrát Premier League a Ligu mistrů a musíme použít všechny možné prostředky, aby jsme to opravdu k tomu dosáhli, k tomu cíli. Jedeme! Teď nás čeká zápas proti Burnley, výhra 3-0. Opět tady máme Brentford Premier League, výhra 1-0. Tentokrát doma vyzýváme Everton 4-2. 3 body doma. Teď k nám dojede Chelsea na návštěvu. Mají tam Fekira, bráško, ty vole, kde vy jste vzali? Rabiot, Fekir? Ty vole, jaké nákupy. Hoši. Chill. Naprostý klídeček. Chelsea vygumována. 3 body doma. V Premier League jsme na druhém místě. Na první Arsenal ztrácíme jeden jediný bod. Máme pouze jenom jednu prohru v lize, takže hoši, nádhera. A máme tady, kámo, 9-bodový náskok před třetím United, tak tady je to výborné. Teď nás ale bude čekat osmi finále Ligy mistrů, kde nám to vylosovalo Inter Milan. Těžký zápas. Turam, Lautaro, Martinez, Ňabríčko, bráško, Pavardo z Bastoni Devry. Kámo, mají dobrou obranu, ale tento zápas, podívejte, my jsme úplně vyčilovaní, čilmení. Hoši, jdeme na Inter 5-4? Oni dali našemu manšaftu 5 gólů Inter? To jak, ty vole, Turam a Lautaro, ty vole! Kolečka se otáčají, žitečko se mele, prosím, ne, něco klidového, nejlepší střelec, ne, prosím, ne, ježiši, ne. Ne, nejlepší střelec z klubu dostává minus 20 shooting. Haalande, bylo mi s tebou krásně. Nejlepší střelec je Erling Haaland, který za 38 zápasů dostal 30 gólů. To je už ale minulostí. Erling Haaland dostal 76 rating a střelbu má momentálně 66 oši, takže z něho je úplně nepoužitelný hráč. To znamená, že náš úžasný Erling Haaland jde pryč a ještě, že jsme koupili toho Openda. Já jsem na to nějakým způsobem myslel, hoši, ještě, že ho tu máme, ty vole. OK, takže z Haalanda jsme udělali nepoužitelného, ty vole, skandinávského útočníka, ty vole, drakobíce. V Premier League ale jsme postoupili na první příčku. 63 bodů, pouze jedna prohra v lize. Teď tady máme ovšem derby proti United. Náš tým, kámo, jo, vypadá ještě schopně, ty vole. Nevypadá tak dobře, jak na začátku sezóny, ale vypadá schopně, takže pojďme na něj, na United. Prohra, ne!
My old friend, my old friend. Freudlin Mentchen Frau, tvůj nejlepší hráč opouští klub! Můj největší rating je Rodri a Kevin De Bruyne, takže máme to štěstí, že si můžeme vybrat, jestli propustíme jednoho nebo druhého záložníka. Asi bych spíš propustil Kevina De Bruyne nebo Rodriho, ty vole, já nevím. Ale Bernardo Silva se uzdravil už, sice mu klesl rating -2 nebo -3, ale... De Bruyne. Takže máme to štěstí, že si můžeme vybrat jednoho nebo druhého záložníka. OK, tak to radši, kámo, propustíme... Kevin De Bruyne má 8+5 a Rodri má 7+5. To je otázkou, brášku, ale Kevinu De Bruynovi na to stačilo méně zápasů, takže Rodri, jde ven. Ahoj, uvolnit hráče, měj se, Rodri. Základní sestava teď bude trošku ofenzivní, protože nemáme žádné SDZ-ko, doufám, že nám to jako nepotopí ten manšaft, ale dobře, toto se mi vůbec nelíbí. Teď nás čeká Liverpool, výhra 3-2, kámo, ještěže tak, dobré. Osmi finále Ligy mistrů, odveta proti Interu, první zápas jsme prohráli 5-4 se mě zdá, takže hoši, teď my musíme vyhrát minimálně o 2 góly, aby jsme postoupili, výhra 5-1. Zápas Premier League proti Brightonu, win 2-1, máme tady los Ligy mistrů, hoši, a to finále. Manchester City byl táhnut a máme proti sobě Benfiku, tak to by mohlo být v pohodě. Jsme na první příčce, další zápas je proti Arsenalu. Když ten zápas prohrajeme, tak padáme na druhé místo, takže hoši, toto je souboj o čelo tabulky. Gabriel Jesus, Saka, Odegaard, oni mají dobrý tým. Viděl jsem tam i Hakimiho a zápas, výhra 2-1, děkuju. Následuje meč proti Aston Villa, remíza 2-2, no dobře, ale nelíbí se mi to. Match day proti Crystal Palace, další remíza. Jako v té Premier League máme stále jako první místo, ale ten Arsenal nám šlape na paty, hoši, o jeden bod to tam je. Ovšem, teď už je čtvrtfinále proti Benfice. Náš tým není úplně odpočatý, já tam úplně nemám na většinu pozic, koho střídat, takže necháme to takto a jdeme na ně, hoši. Rychlá simulace a výhra 1-0. To nám stačí. Klid, chill, dobré. Na 19. místě je Luton a proti němu jsme hráli tentokrát, výhra 2-0. Je tady odveta čtvrtfinále Ligy mistrů, hoši, proti Benfice. Tady nám stačí jakákoliv výhra, výhra 4-2, postupujeme v Lize mistrů dál. Vracíme se do Premier League proti Nottinghamu. Prohra? Proti Nottingham Forest? Vždyť oni jsou až na 15. příčce, borci! A my jsme díky tomu spadli na druhé místo, ztrácíme 3 body na první Arsenal, Ježíši Maria, a to ještě točíme. Jedna točka ještě nikdy nikoho jako úplně nezmátožila, nepohřbila, nezabila, aspoň to doufám, udržel soupeř čisté konto, ne, Golman to asi ne. Golman to asi prodal, že? Tak ho vyhodíme. Edersone, bylo mi s tebou nádherně. Nyní máme v bráně Ortegu 79 rating, má 31 let, takže počítám, že se nevylepší absolutně o nic. V semifinále Ligy mistrů máme Neapol, tak to jsem zvědavý, jak náš nový golman tento zápas dokáže uhrát. Oni mají Ben Yedera, De Paul Alaba, Carvajal, kámo, oni nakupovali. Tak pojďme na to, nový golman, prohra 2-0. Kolečka se otáčají, žitečko se mele, opět. Hráč ne, náhodný hráč ne, prosím ne, teď ke konci sezóny ne. Náhodný hráč se zranil na jeden rok. Tak pojďme na to, 3, 2, 1, teď. John Stones, no, má 8 minut, jo, běž. Naštěstí to neovlivnilo našu základní sestavu, ale John Stones tady, jak vidíte, je zraněn. Premier League opět na scéně, zápas proti Wolves, prohra 2-1, to si děláš srandu už. Neříkej, že teď na konec sezóny to takto posrem, tak jsme se drželi, ty vole, tak jsme se drželi, to není možné, kamo, to není možné. Nejlepší obránce, ne, co s nejlepším obráncem, kamo, co? Nejlepší obránce dostává minus 8 rating. Ruben Díaz z 90 na 82, vítej, bráško, máme tu náhradu, jako Ake má 83, ale ten Díaz, on má aspoň zkušenost, hej. Odveta semifinále proti Neapoli, hoši, já jsem smířený, že z Ligy mistrů teď vypadáváme, jako Neapol nás v první zápase porazili 2-0, to bychom museli vyhrát 3-0, aby jsme... 6-1, porci, my postupujeme dál! De Bruyne, ty vole, to tam nasázel, Guardiol, ty vole, openda! Nazdar! Máme 35 odehraných zápasů a 77 bodů. Když se podíváte, Arsenal má o zápas víc a Liverpool má o 2 zápasy víc. Takže hoši, toto je hratelné stále. Premier League proti Fulhamu, hrajeme venku, výhra 3-1. Teď je na řadě Tottenham.
jsou na šesté příčce, hoši. 4-3, bráško, ježiši, ty vole, kolik gólů nám nazval. A dobré, 4-3 výhra, dobré. A posunuli jsme se na první místečko, hoši, má obot. A zbývá nám poslední zápas? Ano, poslední zápas proti West Hamu v Premier League. Teď nebo nikdy, hoši, my tento zápas nejlépe musíme vyhrát, aby jsme vyhráli titul, trofej Premier League. West Ham, bráško, to je klasika, je tam Souček, ty vole, nazdar, Lukas Paketa. My to zvládnem. Já tomu Togmanšaftu věřím. Ortega v bráně, ty vole. Ortega v bráně, pojďme, rychlá simulace, borci. 2-1 výhra. Máme trofej, máme Rotero, podívejte na to. Jo. Tým Manchester City získal Premier League titul. No nádhera, hoši, nádhera. Vylášen Team of the Season, hoši. A z Manchesteru City je tady Theo Hernandez, dobře. A Alexander Arnold, a to je všechno, ty vole, tam se nikdo další nedostal. Náš nejlepší střelec Erling Haaland. Ještě než dostal, kámo, tu ťavku přes hubu, tak dal 30 gólů prostě, nádherná. On by měl reálně ke 40 gólům, kdyby nedostal ten downgrade. On by měl reálně 40 gólů. Pak to máme Foudna, Kevina De Bruyne, bráško, Open, 13+1, taky solidní, Stone zraněný, joši, pěkné, ale teď ještě nás čeká finále Ligy mistrů. O tuto trofej se utkají dva týmy. Náš Manchester City, který za každou prohru dostal něco negativního do svého týmu, a utkáme se proti velkému německému klubu Borussii Dortmund. Toto je finále Ligy mistrů. Dortmund tady ze začátku kope přímý kop, zkusí na branu, zkouší, ty vole, to je gól! Brand to proměnil! Ale pěkný přímák, nádherný přímák, musím říct. Kevin De Bruyne, výborně dáš tady nazdar, kámo. Jack Grealish, zkus to technicky, to by to trvá. Pojďme Manchester, nahoru, tady je Phil Foden. Nestrať, dobré, Phil Foden, klid, rozehrajem to. Dáme patičky, kámo, ten Dortmund dobře defuje, tady jsme to krásně rozběhli, výborně, bráško. Kevin De Bruyne, dej mu do běhu! 86, ale kopem penaltičku, dobré, hoši, tak to je klasický UEFA, kámo, UEFA City, dobré. Kevin De Bruyne, bráško, dáme to, pravá horní, pum, je to tam. Srovnáno před koncem zápasu Kevin De Bruyne, ty vole, děkuju. A zápas najednou skončil a prohráli jsme 3-2 a Borussia Dortmund vítězí tento finálový zápas Ligy mistrů. A Dortmund získává tuto krásnou trofej, hoši, takže Manchester City se nepodařilo vyhrát aj Premier League, aj Ligu mistrů. Mají pouze vyhrále, jak vidíte, Borussia Dortmund. Doufám, že se vám vede kolik, anglickou ligu, hoši, mělky užívejte a tento krásný dokázali.